Čus, já jsem Daroš Videjka a dneska tady mám další takový videjko, ve kterém budeme otvírat jeden takový speciální balík. Akorát tohoto videjko je docela po dlouhý době, protože přece jenom ty lidi, kteří mi to posílají, tak oni minulý balík nějak neposílali, protože prej toho měli nějak málo nebo což je to. Nicméně tím pádem po dvou měsících tady máme další balík s Woodboxem. Popravdě, když je to po těch dvou měsících, jsem celkem zvědavý, co v tom bude, protože hej, oni docela i změnili jakoby ten, jak to posílají. Normálně to posílali, že v nějaký krabici byla tahle ta krabice a pak se v tom teda měli nějaký ty věci, jenže tentokrát už poslali jenom tuhle tu krabici. Což teda tím pádem asi jako, no, já nevím, jestli nemají peníze na krabici, nebo já nevím. No, tak to byl samozřejmě joke, ale to je jedno. Nicméně lidi, dneska se teda dovrhneme, jsem celkem zvědavý, co v tom bude, protože co tak říkali, že by z toho měly být fajn, docela dobrý věci. Když tak, pokud nevíte, co je Woodbox, tak dále v popisku máte odkaz přesně na Woodbox, co v podstatě co to je. Je to prostě to, že vám každý měsíc přijde takovejhle balík, s tím, že v tom jsou většinou věci z nějakých prostě třeba her, nebo z nějakých filmů, nebo prostě ze seriálu, což je prostě super, protože já mám hrozně tyhle ty věci rád, protože jo, je to prostě fajn, já mám rád takový ty geekovský věci, nebo herní věci, herní merchandise a podobně, takže jo, je to nice. Prostě dole v popisku máte odkaz na to, takže se na to můžete jít kouknout. A nic mě budu moc rád, když hodíte like na tohoto videjko, protože přece jenom, jak vždycky říkám, lidi, co mi tohoto posílají, vždycky koukají na to videjko podle toho, kolik to má lajků, tak většinou se potom rozhodují, jestli mi to teda pošlou další nebo ne. Takže určitě nám zapomeňte hodit like, aby věděli, že opravdu chcete tyhle ty videjka a jo, jdeme se do toho prhnout. Počkej, řekl jsem prhnout nebo vrhnout? No, prostě vrhnout. Fajn, otvírám to před váma jako mezi prvním, já jsem to tady jenom akorát takhle podseknul před videjkem, protože jsem to tady nechtěl řešit teď momentálně, když to tady budu jakoby před váma ukazovat. Nicméně, jdem na to. OK, co tak zatím momentálně vidím, tak to je nějaká knihovna. A jinak, už to padá, skvělý. No, wow, tak to vypadá suprově, lidi. Tohle vypadá fakt suprově. Klasickýho takovýho toho plánku, co tam jakoby asi má být, tak se to jmenuje tentokrát na ten měsíc Magic. Takže to budou nějaký magický věci, možná nějaký fantasy věci, takže hej, jsem na to dost zvědavej. A jak už tady vidím první věc, fanoušci Harry Pottera budou nadšený. Ale tu věc si necháme na později. Začneme těma menšíma věcma, protože ta hlavní věc, ta to, jak jsem teďko o tom mluvil, tak to je figurka, takže okej, jdeme se kouknout na ty menší věci. Máme tady takovýhle menší balíček, který je obalený v papíru, okej, takže rozbalíme to. Game of Thrones Dragon Egg Candle, wow, čušte na to, lidi. Je to takováhle, hej, může se to trošičku stlumit to světlo. Je to normálně vajíčko prostě draka, který je dělaný jako svíčka. Wow, a tak to je hustý. A ještě tady k tomu píšou, že to je prej ručně malovaný. Hej, tak to vypadá suprově, ty kráso. Čekejte, já to otevřu. Já se těch nůžek asi nezbavím, já to fakt budu muset normálně dělat všechno takhle, otvírat těma nůžkama, protože, no, dobrý, už to funguje. Ale to je všechno zapečetený, to je hrozný, lidi, okej. Otvírám to. Ještě je to v plastu nějakým, bože. Ty kráso, to je svíčka. WTF, jak je velká, opět, jak má ruka, tepe do ruky total. Wow, počkejte, tady ten knot, nice, čište na to, tohle je celá svíčka dělaná jakoby vajíčko prostě nějakýho draka, ale to je mega hustá svíčka, to si pak někam dám, normálně si to teda někam vystavím a prostě zapálím si to a čus, Game of Thrones, i když teda na Game of Thrones vůbec nekoukám, nějak mi to prostě nezaujalo, já nevím, napište mi, lidi, pokud se koukáte na Game of Thrones, protože já nevím, já se na to prostě nekoukám, mě to nějak nezaujalo. OK, jdeme na další věc a to konkrétně na tohle. Lidi, já nevím, jestli máte Nintendo Switch doma, pokud jo, tak to napište taky do komentářů, protože by mě celkem zajímalo, kolik z vás má Switch, protože tohleto, jestli nevíte, o co jde, tak asi Switch nemáte, protože tohleto je z Legend of Zelda Breath of the Wild, což je jenom hra na Nintendo Switch. Nicméně tohleto je Sheikah's Slate Notebook, jakoby prostě jenom klasický notes, do kterého si můžete něco zapisovat, ale v té hře je Sheikah's Slate, což je tahle ta věcička, to je taková tabulka, která vás provází v podstatě celou hrou, je to vlastně vaše mapa, různé věci, inventář si v tom můžete koukat, prostě dostanete to na začátku hry a
Ty kráso, ale tohleto se mi fakt líbí. Tohleto budu asi hodně používat, protože jakoby můžu si to dát kamkoliv do nějakého, já nevím, do nějaký malý tašky, je to hrozně, je to malinký, celkem skladný, což je prostě super, můžu si do toho zapisovat různý věci, které třeba chci, já nevím, třeba mě napadne něco natočit a můžu si to cokoliv do toho napsat, nebo nějaký poznámky, cokoliv, hej. Tohle se mi líbí a zároveň, že je to ještě takový jakhle, jakoby z toho Legend of Zelda prostě je ten potisk. Tohle to je fakt super, tohle to cením, za to jsem rád. Dál tu máme samozřejmě pin jako klasicky, tentokrát teda ale vůbec nevím jako z čeho to je. Schválně já ho vyndám z toho obalu, aby se vám to zase neblejskalo přes ten obal. A čušte na to, tentokrát je takovejhle, mně to přijde jak nějaký robot, teda pokud se to zaostří, já nevím jestli to se zaostří, a takovejhle robot, vidíte to? Já vůbec ale nevím jakoby, co by to mělo být, ty kráso. No tak na to tady máme samozřejmě ten plánek, ve kterém by to mělo být asi napsaný. Ale tady to je. Hej, ale on to tady není, prostě podle nějaký mangy. Jenom podle nějaký mangy, evidentně asi to bude nějaký, já nevím, něco z anime, prostě asi, prostě já nevím. Napište do komentářů, co si myslíte, co to asi je, prostě mi to přijde jak nějaký robot, nebo, no teď se to vlastně chce zaostřit, hej. Ach bože můj, webka podělaná. Ale pin je taky superovej, ten si tady jaký nechám a dám se ho zase na baťoch, protože hej, já už těch pinů tam mám úplně tři prdele. A jako, nevím kam to potom budu dávat. No dobrý, máme tady buď triko, anebo si můžeme, no aha víte co, já už jdu na tu figurku. Abyste neříkali, že jo. Lidi, ta figurka je Harry Potter figurka. To jsem fakt jako nečekal, že bychom třeba mohli dostat takovouhle Harry Potter figurku. Je to samozřejmě zase od Figu. To je taková ta společnost, co dělá jakoby většinou figurky pro Woodbox. Buď je tam vždycky třeba pop figurka, anebo tady tohle ten Fig. Většinou to má hodnotu kolem 20 euro, protože ta figurka fakt za to stojí. Ta je fakt jako luxusně, luxusně provedená, luxusně udělaná a ani bych se fakt nedivil, kdyby to 20 Eček stálo. OK, lidi, čučte na něj. Wow. Harry Potter na koštěti a ještě k tomu takhle prostě s tou hůlkou, ne? Hej, ale ten je luxusní. Ten se mi fakt líbí, ten se mi vážně líbí, ta figurka. Ta fakt za to stojí, lidi, za těch, já nevím, kolik to stojí, za fakt 20 Eček tam vždycky píšou v tom plánku. Ten je fakt suprovej, hej. Na ten si tady, prostě někam si ho tady vystavím, ten fakt se tady bude výjímat. Ten je fakt dobrý. No a poslední věc, co tady teďko momentálně mám. Akát koukám, že asi nikdo tady netrefil moji velikost, protože ono to má XL-ko a já mám L-ko, hej, tak to jako fakt nevím, co s tím trikem budu dělat. Nicméně, máme tady triko z Witchera. OK. To vůbec jako nevypadá špatně, to triko. Já vám ho asi ukážu takhle. Čučte na něj. Prostě Witcher tam je, ne? Total. Prostě superový. Ten vlk, ne? A prostě ten Geralt tady v tomhletom. Wow. Fakt jako vypadá superově to triko. Ale teda fakt nechápu, kdo to tam nějak spletl a dal tam prostě XL-ko. Ale ono zase jako nevypadá to jako XL-ko. Vypadá to spíš možná jak L-ko, ale nevím. Já si ho za chvilku schválně zkusím. Hej, tak jsem si to teda vyzkoušel rovnou, ale zase jako, musím říct, že to je celkem jakoby pohodlný triko. Není to zase tak hrozný, že by to teda bylo XL-ko, ale mně přijde jako kdyby to bylo normální L-ko. Tak já jako nevím, co tam teda s tím dělal, jestli blbě to tam napsali, že to je XL-ko, nebo do blbýho obalu. Nevím, mně přijde jako kdyby to bylo L-ko a fakt jako to triko se mi hrozně líbí, čuště na toho vlka, hej. Prostě superový triko. Tohle to se mi fakt hrozně líbí. Takový fakt i designový, nice. Klasicky, když vždycky máme ten boxík, tak se většinou dá otočit a dá se z toho udělat taková prostě nějaká blbůstka. Tentokrát tady máme knihovnu, ale já to asi nebudu dělat, protože knihovnu asi tady mít jen tak vystavenou asi mít nechci, takže asi to fakt dělat nebudu. No nicméně, to bude asi všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodte like. Pokud chcete další takovýhle unboxování, tak napište to do komentářů a určitě nezapomeňte hodit like, aby oni viděli, že chcete další videjka z Woodboxu. No a my se uvidíme zítra, konkrétně v sobotu, u jednoho takového speciálnějšího videjka. Čekejte to ráno v 9, máte se rozhodně na co těšit. Mějte se, čus.